na jeho konkrétní argumenty. Ano, další dotaz. Na chatu Věra, dobrý večer, proběhla kauza o zneužívání náhrad poslanců. Můžete nám sdělit, jak vy a pan Kalousek nakládáte s poslaneckými náhradami, když jste v ministerských funkcích, to znamená auto s řidičem, reprefond a další požitky? Já to opravdu využívám služebně. Ty náhrady, které dostávám, zaměstnávám lidi, kteří mi připravují podklady, dělají rešerše a tak dále. Právě tím, že sloužím taky jako ministr, nemůžu si všechno vypracovat sám. Musím tudíž někoho platit, kdo to věci připravuje. To je samozřejmě, že musím platit štáb. Ano, další dotaz, jak se dozvídám, má právě hodně palců, proto se teď dostává do vysílání na Facebooku od Medkverta. Dobrý den, jaký máte názor na to, že dcera paní Parkanové dělá asistentku 2 poslancům TOP 09? To je běžný postup ve vaší straně, dojít státní kasu ve prospěch rodinného rozpočtu? Děkuji za vysvětlení. Já bych řekl, že by to bylo odsouzeníhodné, kdyby ta holka tam nic nedělala, nebo tam mladá paní. Když řádně pracuje, tak má být řádně placená. A že bych Takže nevidíte vůbec nic špatného na tom, když si politici takhle zaměstnávají své rodinné příslušníky a nechávají přivydělat pro rodinný rozpočet? Já vám něco řeknu. Když dotyční opravdu pracují, že v naší politice rád zaměstnávám někoho, to mám naprostou důvěru, to pochopitelně chápu, protože zrovna politik má někdy citlivé věci a tak dále a potřebuje jako spolupracovníka někoho, kdo musí mít naprostou důvěru, když to má a když by mi kolegyně nebo kolegové dotyčné řekli, ano, to tam maká jak šoup, tak nic proti tomu.